Já fakt žádný kopání neslyším. Tak to se musíš zeptat někoho povolanějšího. Leni? Leni, slyšíš mě? Leni, co se děje? Když zachováte chladnou hlavu, nikomu se nic nestane. Jsem policajt! Tak potom určitě víš, co je tohle. Co se děje? Máte tam ministra obrany. My musíme pomoct, abychom se odsud dostali. Tentokrát chceme absolutní výsledek. Není cesty zpět. Tohle je poslední varování! Ultimátum.